Mistr etikety Ladislav Špaček přijal pozvání sdružení Splav, aby v Rychnovské knihovně přednášel základy správného chování. Etiketa není něco, co chvíli dodržujeme, chvíli ne. Mě si lidé ptají, a to pořád dodržujete etiketu? No, to jinak nejde, pořád samozřejmě. Etiketu nemůžu pověsit doma jako sako na věšák. Etiketa je životní styl a to chci těm lidem předat. Spisovatel, novinář, moderátor, pedagog a především bývalý mluvčí prezidenta Václava Havla zúčastnil se stovek společenských akcí, organizoval státní návštěvy i recepce. Jen těžko byste v naší zemi hledali většího odborníka na etiketu. Ta pravidla jsou důležitá, to jistě, že ano, ale to není to nejdůležitější etiketě. Víte, daleko důležitější jsou ty hodnoty, které bychom měli přijmout jako součást našich životů. Ohleduplnost, empatie, takt, umět se chovat k ostatním lidem s pozorností, umět vnímat jejich pocity, jejich potřeby, neubližovat svému okolí. Oblékání, správné stolování, pozdravy, podání ruky, ale i umění číst v pozvánkách, to všechno k etiketě neodmyslitelně patří. Mě se často ptají lidé, co mě štve nejvíc, tak samozřejmě můžu jmenovat špatné oblečení v divadle. Přijdu do Národního divadla a vedle mě sedí chlap v zeleném svetru. Dává najevo pohrdání tou budovou, tou historií, těmi uměleckými výkony a těmi hezky oblečenými a navoněnými lidmi kolem něj. Ano, to mě štve. Štve mě, když lidé neumějí správně stolovat. Není to tak obtížné naučit se jíst tak, abychom nezbavovali ostatní spolustolovníky chuti k jídlu. Ale co mě nejvíc rozčílí, tak to je právě nedostatek ohleduplnosti a taktu. Že někdo nedokáže být pozorný ke svému sousedovi, k dítěti a že si vzájemně děláme na schvály. Tak to je to úplně nejhorší, co se může v etiketě přihodit. A tak až půjdete do kina, do divadla nebo na večírek, vzpomeňte si na Ladislava Špačka. Někdy stačí opravdu málo, abyste udělali ten správný dojem.